není divadlo jako divadlo. A krásenští ochotníci toho byli 7. ledna 2017 důkazem. Musím prozradit, že ještě před nedávnem to chtěli tak říkajíc zabalit. Ptáte se proč? Nemohli se totiž dohodnout, kterou ze tří her nastudují. Nakonec se zhodli, že hodit flintu do žita by byla obrovská škoda a věřte, že udělali dobře. Nacvičili hru z pera známého herce Antonína Procházky, Vraždy a něžnosti a sál Richty praskal ve švech. O čem to bylo? Řeknu to takhle. Co všechno se může stát, když se chcete zbavit milenky? Hra nabízí mnoho groteskních situací. Já wir sind Deutschen. Wir sind aus Deutschland. Nemecko. To by nehodlo. Já. Nechybí záblesky erotiky či dvojsmyslných slov. Nebo hororové situace. Viktore, kde máš tu policii? Nikde. Já jsem zabloudil. A tak byl závěrečný aplaus opravdu zasloužený. Že byste hru také rádi viděli? V tom případě není nic jednoduššího, než hodit oko na obecní zpravodaj ve vaší obci nebo na internetové stránky Krásenska. Místní ochotníci totiž budou hrát v okolních obcích. Takže sledujte a jak říkala moje babička, kdo si počká, ten se dočká.